Ahoj lidi, vítám vás už 18. dílu ze série From Zero to the Moon, ve které vám ukazují své investiční akciové portfolio a ukazují vám, že i obyčejný člověk, jako vy a já, může investovat do akcí. V dnešním dílu se podíváme jako vždy na nějaké novinky z trhu, podíváme se na Facebook, Alibabu nebo Warrena Buffetta, podíváme se dále na nejlepší videa, která jsem viděl za měsíc březen, na změny v mém akciovém portfoliu, a jako vždy na závěr vám ukážu moje portfolio samotné a další plány s ním. Tak pojďme rovnou na to. Americká centrální banka poprvé od roku 2018 zvýšila úrokové sazby. Americká centrální banka Fed dnes zvýšila svou základní úrokovou sazbu od 0,25 bodu do rozpětí 0,25 až 0,5%. Ke zvýšení úroku přikročila poprvé od konce roku 2018. Zpřísňování měnové politiky reaguje na prudký vzestup inflace ve Spojených státech. To, že Fed bude v březnu zvyšovat úrokové sazby, jsme všichni čekali, bylo to zaprajsované v trhu. Fed akorát řekl, kolikrát bude velmi pravděpodobně zvyšovat sazby, mělo by to být ještě 6x nebo 7x, na to se musíme vlastně v tomhletom roku připravit. Alibaba odkoupí za 25 miliard dolarů své akcie, chce zvýšit jejich cenu. Nejvyšší čínský internetový prodejce Alibaba se rozhodl rozšířit program odkupu vlastních akcí na rekordních 25 miliard dolarů, zhruba 560 miliard korun, zostavadních 15 miliard. To, že cena akcie je podhodnocena, si evidentně nemyslím jenom já a spoustu dalších investorů, ale i samotná společnost, takže díky tomu si zvýší naše podílnosti ve firmě. Naprosto dobrá zpráva podle mě pro nás akcionáře. Netflix zavede extra platbu pro lidi, kteří sdílejí své účty a nežijí v jedné domácnosti. Streamovací společnost Netflix zavede extra platbu pro lidi, kteří sdílí své účty a nežijí v jedné domácnosti. Podle Netflixu sdílení účtu mimo domácnost negativně ovlivňuje schopnost firmy investovat do nových filmů či seriálů. Netflix si tímto chce zvednout revenue, protože spousta lidí samozřejmě využívá Netflix tak, že si ho jeden koupí, dá účty a heslo čtyřem dalším lidem a občas se každý někdo dívá a platí to tím pádem jeden a používají to čtyři, což je prostě pro tu společnost nefér. Nicméně si nemyslím, že to nějak extrémně zvedne tržby, protože ti lidi prostě si to i tak dál budou půjčovat. Nedocílí toho, že si místo jednoho člověka a předáním to čtyřem dalším lidem si to koupí třeba tři lidi. Podle mě to bude furt stejný, možná tím krapec zvednou to revenue, ale nebude to žádná extra sláva. Zákon Evropské unie o digitálních trzích schválený k regulačními orgány. Regulátoři Evropské unie se ve čtvrtek dohodli na balíčku zákonů, jejichž cílem je omezit praktiky technologických společností narušujících hospodářskou soutěž. Toto je další zákon, který se zaměřuje na vlastně technologické giganty, aby tady neměli takový monopol s daty a tak dále. Nejvíce se to zaměří na Apple, Google, Metu, Amazon nebo třeba Alibabu. Poslední novinka není o nikém jiném než o velkém Warrenu Buffettovi, jehož společnost Berkshire Hathaway kupuje za 11,6 miliardy americkou pojišťovnu Allegheny. Americká společnost Berkshire Hathaway koupí za 11,6 miliardy dolarů pojišťovny Allegheny. Investiční podnik investora a filantropa Warrena Buffetta si tím posílí váhu pojišťoven v portfoliu. Firma, jejíž 91-letý ředitel, si ještě před několika týdny stěžoval, že nenachází dobré investiční příležitosti, to uvedla ve svém dnešním sdělení. Berkshire má na balance sheetu více než 120 miliard v keši a Buffett se rozhodl část z nich, zhruba 10% poslat, vlastně vydělávat a kupuje pojišťovnu, což je biznis, který je mu velmi blízký. Pojďme už na další část a to jsou top videa za měsíc březen. Tenhle měsíc budou 4 videa, protože byly fakt skvělý, líbily se mi a určitě mají přidanou hodnotu, tak pojďme rovno na ně. Prvním videem je Proč nesmíte ignorovat problémy, psychologie a filozofie v praxi od kanálu Online učitel. Online učitel se zde zaměřuje na tematiku problému a jeho řešení v praxi. Určitě zajímavý video, dobrý podání, zajímavá podkresová hudba, moc mě bavilo. I když vím, že není investiční, tak jsem si řekl, že ho tady doporučím, takže určitě se mrkněte. Dalším videem je video kanálu Kapitalista a to video Big Tech je podhodnocený, Kapitalista epizoda 20. V tomhle videu se Kapitalista zaměřuje na Big Tech, jestli je podhodnocený nebo nadhodnocený, jak vydává svůj kapitál, jak reinvestuje a ukazuje i jeho pohled na samotnou věc, takže určitě doporučuji, pokud vás zajímá Big Tech. Dalším videem je podcast kluku z Broadcastu a to Broadcast 80 s Jaroslavem z Brichtou z XTB, investiční speciál 3.
Super podcast na poslouchání, sice 2,5 hodiny, ale plné zajímavých informací. Příjemně se to poslouchá a doporučuju všem, kteří rádi poslouchají podcasty a chtějí se něco dozvědět z investiční problematiky. A posledním videem jsou principy pro změnu světového řádu Ray Dalio dokument, který je v originále na kanálu Principles by Ray Dalio. Do českého překladu, nebo spíš české titulky pro ně vytvořil kanál Zlatý rozvoj, takže pokud neumíte anglicky a zajímá vás to video, tak se určitě mrkněte na Zlatý rozvoj. Je to velmi zajímavé video o světovém řádu a o změnách, které se v něm dějí, takže určitě doporučuji mrknout. Tenhle měsíc jsem provedl jenom jeden nákup, a to 22.3. jsem koupil 10 akcí SoFi za 9,83. Tenhle měsíc byl velmi ideální na nakupování, protože ceny padaly, jednu dobu byla Čína, třeba Alibaba dokonce za 77, ale já jsem toho nevyužil, protože jsem upřímně zrovna neměl peníze na Digiru, což byla tak trošku moje chyba, ale no, chyby se stávají a člověk se poučí. No a tady už můžete vidět celé moje akciové portfolio. I přes velmi volatilní měsíc nahoru dolů se moje portfolio drží víceméně na podobných hodnotách jako minulý měsíc. Některé společnosti si vedou hůře, některé lépe. ETFka se vyšplhaly do plusových hodnot, ETFkům se celkem dařilo tenhle měsíc. Společnosti, které bych chtěl dokupovat, jsou i nadále v minusu, například Corsair minus 16% nebo Meta Platforms minus 17%. Tenhle měsíc jsem už měl v plánu nakoupit novou společnost, a to společnost Qualcomm, ale nepovedlo se mi to, protože, jak jsem říkal už předtím, neměl jsem peníze na účtu, ale věřím, že trh mi nabídne ještě příležitost k nákupu Qualcommu. Tohle by bylo pro dnešní díl série From Zero to the Moon vše. Pokud se vám video líbilo, určitě dejte like, víte, jak to chodí s YouTube algoritmem. Pokud jste tu poprvé, nebo jste tu nový, nebo chodíte opakovaně a odběr nemáte, určitě ho dejte. Pomůže to nejen mě v mojí náladě, ale i právě onomu zmiňovanému YouTube algoritmu. Děkuji vám tedy za shlédnutí dnešního videa a já se na vás budu těšit u dalšího videa brzy. Ahoj.